Ahoj, zdravíme vás z Dolní Moravy a zveme vás do dětských zážitkových parků, které otevíráme už tento čtvrtek 18. dubna. Po celé Velikonoce budeme mít v provozu každý den Mamutíku vodní park, Lesní zážitkový park a Pískový svět. V letošním roce máme trošku jiné vstupné, všichni, co se nám vejdou do 90 cm, mají vstupné zdarma a taky máme jednotné rodinné vstupné až pro 5 osob v rodině. Mimo dětské parky bude celé velikonoční prázdniny v provozu také lanovka, stezka v oblacích nebo bobová dráha. Takže se na vás moc těšíme. Čau!